Vítajte v našem novém seriálu Božičí zoomýtu. Dneska se podíváme na jednoho pichlavého chlápka, na dikobraza. O něm se povídá, že umí své bodliny střílet. To zní nebezpečně. Je to ale pravda? Pojďme se podívat, zda je to mýtus nebo fakt. Podívejte, tady máme krásného dikobraza. Jeho bodliny sice vypadají jako malé oštěpy, ale teď dávejte pozor. Pokud se cítí ohrožený, tak ty bodliny naježí, aby byl mnohem větší. Může dokonce vydávat i chrastivé zvuky. Co však rozhodně nedokáže, je, aby ty bodliny na mě vystřelil. Bodliny dikobrazu nejsou žádné vystřelovací šípy. Ve skutečnosti jde o přeměněné chlupy, spevněné keratinem a vybavené drobnými zpětnými háčky. Když se predátor přiblíží příliš blízko, stačí lehký dotyk. Bodliny se uvolní a díky těmto háčkům se snadno zachytí v kůži. Dikobraz je tedy nevystřeluje, ale brání se pasivně. Všimněte si, že dikobraz má dva úplně odlišné typy bodlin. Ty krátké a pevné slouží jako obranná zbraň, díky které si udržuje odstup od predátorů. A pak jsou to ty dlouhé, jemnější. Ty fungují podobně jako naše vlasy nebo jako srst u jiných zvířat. Jsou to zkrátka běžné krycí chlupy, které mu chrání tělo. Takže proč si to lidé myslí? Říkají to staré legendy a filmy si to rádi přikrášlují. Odkud se tyto mýty vzaly? Pojďme se teď ponořit do světa starých příběhů. Jedna z legend kmene Ojibwe říká, že dikobrazy kdysi vůbec bodliny neměli, jen měkkou srst. Až když medvěd vyhlásil ho na dikobraza, musel malý dikobraz najít způsob, jak se ubránit. Schoval se na strom a další den, když ho píchali trny hlohu, dostal nápad. Ulomil několik trnitých větví a připevnil je na svá záda. Když se medvěd přiblížil, dikobraz se stočil do klubíčka a trny ho ochránili. A od té doby nosí bodliny. Má to ale malý háček. Indiáni z tohoto kmene dikobraze potkat nemohli. Dikobrazy žijí pouze ve starém světě a v Americe bychom je tak nenašli. Jejich příběh se tedy bude vztahovat na Urzouna. Jemuž se někdy také přezdívá stromový dikobraz. Přestože tento hlodavec má bodliny a může tak vypadat jako příbuzný dikobraza, ve skutečnosti má blíž k morčatům. Musíme se proto podívat na jiný příběh. Ten pochází z Afriky. Je o dikobrazovi, který se pyšnil jemným kabátem, dokud mu chytrý lišák neporadil, aby se oholil a svěřil svoji srst jemu. Lišák s kožíškem utekl a dikobraz skončil nahý v trnitém křoví, kde se mu zapíchaly trny do kůže. Od té doby má ostny, které mu dávají ochranu a taky připomínku, že pýcha a důvěřivost se někdy nevyplácí. Takže fakt nebo mýtus? Je to mýtus. Dikobraz bodliny nestřílí. Dokáže je uvolnit, takže pokud predátor nebo člověk není dostatečně opatrný, může skončit pěkně popíchaný. Jaký další mýtus bychom měli zbořit příště? Napište nám vaše tipy do komentářů. A hlavně nezapomeňte nás sledovat, protože příště se podíváme na tvrzení, že panda červená dostala svoje pojmenování podle příbuznosti s pandou velkou.